Takže pan Taleky nerad spolupracuje s dětmi. Každopádně, jak jsem říkal, máte 10 minut na to se zajít pro papání, se zajít pro záchod, napsat kámošům, aby hopnuli on nebo něco Holy fuck, jinak ode mě to kámo, je to je všechno, jakmile se vrátím, bude restart kola. Nena, Běž tam. Běž tam. Ty vole! Ty dveře se dají otevírat a zavírat. OK. To jsi neměl mačkat. Oh shit. Co? Já jsem nevěděl. Nejsou v píči. Já jsem to nevěděl. Kurva. Do píči. Kurva. No tak teďka bude muset být restart. Teďka bude muset být. No nic, bude restartovat. Kurva. Jsi genius. Já jsem mluvil, já jsem nevěděl, co to udělal. Musí být potom restart, ne, to se vrátí. Takže nic to neposadu. Beru to jako Surely to nic neposede. Kamo. Teď pozdrav do videa. To je můj editor lidi. Zdravím! Počkej, to je můj miláček lidi, já ho miluju. Moment, no mě ukazuje prstom na všechno. Kámo, ráně nemáš velký ego. Kolik máš prstů? 27! To je anomálie, zadržet. Počkej, prstů máme 20, ne? No právě, jakože ukazuje prstem na všechny a je nás tu 22, takže... Takže má 22 prstů. No počítá své dvě koule. To pořád nevychází, kde se vzal ten poslední prst? Počítá svoje koule, počítá svoje koule. To je pravda. Moje koule jsou tak možné, že mají koule. Koule? Říkal Ne, koule, to jsou nádory. kdo má koule? Já mám koule, mami! Longo, nejsi náhodou SCP 914? Nejsi náhodou SCP 914? No. Protože jsi very fine. Baby Santa barbecue, this is how you are Gardi na díky. Chci jenom vám připomenout, jediný, kdo má přístup do Heaviny, je normálně, jsou senior vědci a heavy vědci a headressy. My nemáme senior vědce. Rozumíme. Headressy, jo. Tak je ty perej. Pojď za mě. Katy Perry, já jsem váš fanoušek. To není Katy Perry, to je Katy Perry. Jak se podpis, prosím, můžu si váma udělat fotku? Žádné. Sýr! Žádné. Děkuju. Katy Perry, můžu vám dát pusu, prosím. Prosím. Jo. I feel like firework! Že to mluvíte? Tečka! Hej, zastavte! Zastav, nejbej se! Ke stěně! Ke stěně! Zavážeme, jo? Běžte dolů, my tak děláme to. Tamhle ke stěně! Tady máte. Ej, jděte do píče, vás nemám rád, tady podle zlé. Druhý varování. Lomeno mý mazlítě. Ukažte. No, vypadá to, že máš zánět spojivé. Postel, to je postel. Takže ukažte. Chceš bombonek? Takže, máš Ne, zlomenou? počkej, Jacobe, to není, ne, tyhle ty bombony, ne, radši, Jacobe, to jsou amnesika. No dobrá, já ho vemu. Já tam dojedu sám. No, jak tam dojedeš, když máš zapoutaný ruce? Já tě tam vemu, pojedeme. Děkuju. Dobrá! Dobrý. Už jsem řekl všem věcům ven! Věci budou tady stát! Braníte volnému chodu facilitky. Co se stalo, pane kapitáne, co se stalo? Hejtři budou nenávidět. Prosím, udělejte tak, aby vědci byli bezpečí. Dobrý pane Jacobe, asi bychom to měli své. To vrátit do armor, Co pak je, ce? A na tu kartu chce zpátky. Chceš jít zpátky, jo? A nebolí vás něco?
Jakože jsme to vrátili, ok. Nikdo se o to nedozví. Tak jdeme na to. Jo, tak, pojď se mnou na vecka. Jenom taková jedna věc, pojď. Moje plíce vyžadují ještě jedno cigo. Už jsme to... Pane kapitáne? Pozývám vás na cigo. Pojďte s náma na záchod. Akorát. Pojďte s náma na záchod. Pane Jacob, pojďte jdeme. Hej! Já moc nenabíjím. No, zdravím. Hej, ven! Jdem přidat, vole, klidu. Dobrý, Redfield, pojďte se. Dobrá, máme CB, máme Pabla. Co chcete, já vám dám všechno, já mám u sebe všechno. Lomeno mi otevírá puk a dává ti pytel. Tady máš, bráška. Já mám otázku na vás. No. Můžeme do práce nosit keratom? Hele! Dokud si to nikdo nevšimne, hele. Však keratom není droga, to je jenom prášek, to je takový prášek, to má na čaj. Tady vpravo. Dává svůj pytel na hlavu. Dáváš mu svůj pytel na hlavu, tak to by nechtěl. Máš pytel. A teďka potřebuji, aby všichni gardi šli ven. Všichni elevátorům. Všichni elevátorům. Ke mně. Všichni gardi elevátorům, máte nebou, kurva. Pojď, Jacobe. To jsem tady. Co to kurva bylo? No to je SCP-096, čakej. My jsme byli celou dobu tady, Daniele. Vraťte se k... Vraťte se... Jo, vraťte se k kláze celá. Dobrý, pojďte za mnou, Jacobe a... Casey! Však ty můžeš zavírat i otevírat dveře. To můžeš dělat za nás, ne? Ne. Caseyna je pořád... ChatGPT. Dobrý, já... Naschle. SCP-99 už přináší vědec. Tady agent centrály, upřednostnění pro technický personál vypadá. Ježiško na křížce. Kamo centrála. Také jsme zaznamenali nějaký centrála v některých kamerách, takže poprosíme, jakmile tady budete, vám řekneme přesně které kamery a žádáme... Dobré, potřebuji nečko, uši. To jsem já ten na tom vozíku, prosím. Ne, ty nemůžeš nikam. Ne, můžu. Našel jsem peněz. Já na tom vozíku umím jezdit sám. Ukážu, umím balancovat. Chcete vidět, jak balancuju na vozíku? Pitebo by jsem si dal trochu tohle největší ticho okolo kláze co za půl roku. Víš, když jsem tady já, tak je každý ticho. Až na mě. Až na tebe. Bohužel máme průser, no, není tady, nemáme seniora, taky bohužel. Bude tady muset být. Já klidně můžu být senior. Pánové. No, ty jsi špěl. Tak ty tak dobrá! Ty tady budeš vytírat hajzly, když ti řeknu. Nech mi tam jeden? Může mu strčit zásobník do hlavy. Ne. Tady jeden gard počká nahoře, jo? Dovnitř. Dobrá. Dobrá, ten další gard může dolů. Nebo víte co? Tady jeden gard vstane. Ok, hele. Vem TDčko tady na stěnu někam. Víte ho sem, vedle, dolů táhněte. Dobrá, D bude nasledovat vědce, D nasleduje vědce. Co nejméně lidí, takže technik a jeden gard. Ne, sergeanti tady musí být. D8, 4, 1, 8. Pozorujte mě, drž stouby, pozorujte mě. A gardi budou tady, hlídat D subjekt. Ani to B. Jo, tady. Jo, tam jsou 2, 3, jo, dobré. Jste tam dole. Buďte tam všichni dole. Ať tam zůstane Romanov. Sergeanti zůstanou tady. Kdeč kouká. Věrec bude stát, Romanov kouká do zdi a bude takhle za krajem. Otoč se, kámo. Ne, přísám, já vás rozmrdal, jestli mě nebudete poslouchat. Všichni takhle, na moji pozici a do liney a takhle se budete koukat. Uvolni si tu masku, kámo. Takhle, jak stojím já, tak takhle se všichni budou koukat na to Dčko. Tam pustíme to Dčko. Otoč se. Jdem pozorovat, zda 96 Otoč se. Buď ti Dčko, buď se jí pozor. OK? Kámo, otoč se, nebo prostě já nevím. Kde je ten
další? Jo, tady. Já jsem Kámo, jak to jedeš do píče! Pane Valkere, uklidněte se, kurva, a chovejte se eticky. Tady se koukej, eticky, píčo, eticky! Píčo, tady, takhle se na ně koukej! Takhle se na ně koukej! Kurva! Takhle se na ně koukej! Koukej se na to nečko, ty idioté, ty absolutní retarde, skurvený, nechápu, jak tě nadace mohla vzít. Rozumíte? Etická komise, máme. Může mě poslední varování, příště střílím, a už to ztrácím. Kež byste věděli, kdo jsem. Budete se... Držte ubě všichni! Jacobe, běž pryč. Když se těším, neutíkej, dělej! Jacobe, běž nahoru, dělej, vypadni odsud! Jacobe, věř mi, běž! Dobrá. Co tady kurva děláš? Já tě kurva zastřelím, ty skurvený retarde! Běž nahoru a koukej se, jestli někdo nemá vstoupit dovnitř! Ty čuráku posraný! Děkuju. Pane Valkere, chovejte se už! Dobrá! Dobrá, kámo! To asi dvakrát nepomohlo, Romano. Kámo, co děláš? Co děláš, Evans? Evans, co kurva děláš? Co kurva děláš? Člověk, ty katáme, co do píče? Neumíš poslouchat, ty skurvený retarde! Tak a dost, vylízal poslední varování, příště střílím. Co jsem dělal? Máš tři časy se na to, aby se podíval dozadu, jinak tě zabiju. Raz, Pane dva, direktore. 3, výborně. Etická komise, halo, pomoc! Etická komise! Náš kapitán je retardovaný! Dobrá, Auren, co teď? Ještě chvíli. Náš kapitán je retardovaný, halo! Tak a dost! Nezabij mě! Ne, nezabij mě! Tak a dost! Osakuje dráj. Kapitán mě chce zabít, pomoc! Pomožte mi! Kurva! Ne, to není pravda! To není pravda, já nevím, co mu šiblo! Pomožte mi někdo! Pomoc! Kurva! Dobrá, agent podlezl, nebudete terminován, ale vraťte se. Já vám nevěřím ani hovno! Že budeme preterminovaní! V klidu, podlezl v klidu, už jsem vychladl, pojďte zpátky. Já vám věřím na tak hovno, však se koukněte na sebe, Magore! Wow. Dobrý. Jsem v light condimentu, opakuju, jsem v light condimentu, jdu to hned to. My nerajotujeme, my nic neděláme. Já to zvládnu, My nemáme nic. Potřebuju posily ke kláze celám, potřebuju posily. Já jim věřím hledat tak hovno a teď věřím každému, vole, opět hovno. Prosím vás, posily. Teď vidíš živýho Celgarda za náma. Tak jste blbý. A že slova nic nemáme. Já jsem na vozejku. Tady kamera ti potvrdí, že tam je Celgard. A uklízeš, řekni mu, že nic neděláme. Tady bezpečnostní oznam pro veškerý ozbrojený personál, máme informace od našich kamerových systémů. Pane Celgarde, vyhledejte, vole, ne vyhledejte. Kurva, prohledej ty zastranic! Co jsi udělal? Co jsi říkal, ty svině? Teď budeš mluvit! Teď budeš mluvit, ty zbrde! Ruka 52, ale později. Ježiška omylem najel na agenta podlezala vozejkem. Pardon, omlouvám se. Hej, to není nutný. Vole, to děláš, máš mi popraven už. To je debil. Nemám jí popraven, on řekl, že už nemá být. Jo. On to vrací. A kdo měl otázku na mě? Já? No, ano. Že já pořád teďka vidím, tam je nějaká postava. Jaká postava? Jaká postava?
schizofrenii. Má schizofka. Běž za doktorem, pojď za mnou, pojď za medikem. Kámo, celý je to tu kurva zamklý, jak mám do píči vědět? Nevím, to je otevřené. Přepínám, končím. Tady centrála oblasti, detekovali jsme několik několik konečných. Já mohu husí kuži, já nevím. Já mohu husí kuži. Co to? Žádáme bezpečnostní personál, aby se okamžitě dostavil na své stanoviště. Je aktivován nouzový stav. Jedná se o nařízení celé oblasti. Stop, kurva. Žádáme personál, který není ozbrojen, aby se neprodleně dostavil do vašeho nejbližšího. Kurva, Larsi, vem si ganu do piči! Musíme jít! Počkej, do armorky, biču. Pojď za mnou, Jožíku, pojď za mnou, tady tudy. Jo, do armorky. Všechen personál vědeckého personálu SMP Foundationu, krom gardu, okamžitě se představte, zastavte, Dobrý, no a to je to v píči, ono to nejde zavřít. Máš povolení vzít. Tam v rohu něco. Ty máš schizofrenii, kámo. Něco tam je? Máš hlasy v hlavě, tam nic není. Larzi, pojď sem. Larzi, není tam nikdo, Larzi, pojď sem. Larzi, vem si tyhle ty pirášky, OK? Já ti je dám na stůl. Switch. Dobrý, vem si je, OK? Díky. Vem si, teď hned, chci to vidět. Fucking schizofrenie, to je skvělý guy. Hej Larzi, teď mi poslouchej, já vím, že to je těžký kurva a vím, co se teď kurva děje. Já mám husí kůži, jak svině, teď si nedělám prdel, mám husí kůži. Píčo. Vím, že je to těžký, chápu, jak to je, hlavně nestřílej po lidech, který si myslí, že jsou třeba tamhle, jo? Nikdo tam není. Tam nikdo není. OK? A tam někdo je? Není tam nikdo. Není tam nikdo. Larzi, je za tebou. Počkej. Larzi, kurva! OK, kámo, fuck. Nestřílej. Fuck Kurva! Já na vás. Kurva! Do píči, Larzi! OK. Na to nemám koule, na to ti seru. Seru na to všechno. Víš co, já ti seru na tohleto. Pojď se mnou rychle, odsud vypadnem. Tyhle 3 pixely jsou prej 0,49. Kurva! Inženýr, potřebuji inženýr, aby akutně opravil elektřinu, aby mohl zavolat MTF jednotku. Jo, to se dělejko řekni, kdo je za prdelou 3 SCPčka, kurva! Kurva, prosím. Já potřebuji, aby se vám to povedlo, jinak nemůžeme zavolat MTF jednotku. Počte ten zasranej granát. Počte. Inženýr Brextron, na vysílačku. Já jsem mrtvej a on taky, vy jste se ho podívali, kurva! Vy jsme mrtví! Jsme v píči, Kde je backup generátor do píči? Jsme mrtví. Kurva, mrtvej. Ne, Krylu, máme 9-9, on na vás nezautočí, máme 9-9. Krylu, pojďte tady nahoru. Inženýři, pojďte tady nahoru, jste v bezpečí. Kurva. Inženýři, viděli! My jsme totálně v prdeli, my tady chcípnem, kurva! My tady včetně chcípnem, kurva! Počkejte tady. Ignoruj je, napoď. Prosím, ještě jednou, Si kdo podlezl? Napoď Viděl jsem Larze, jak chcípu na schizo, vole! Napoj spojení a zkoušej frekvence. Jo, my chcípnem! Vy kurva zběhnem nás na sračku! Já se zastřelím! Nahodí generátor, levý containment, potřebuji kartu jednoho z vás. Tam nejdu ani za pič, já tam nejdu. Čekejte. Billy tady zůstane. Ne, já tady nechci být sám. Ne, prosím, já tady nechci být sám. Serge tady zůstane. Daniel. A zavolejte MTFka. Zavolejte, my nahodíme power a zavolejte to. Pojď. Skittlesky tady.
Tenouhle ty sračkou, vole, uklidni se. Ty mluv, ty čuráku. Chtěl jsem ho zachránit a šli jsme do armorky a najednou začal vidět nějaký říkal, že vidí nějakou postavu, ale nikdo tam nebyl. Začal po něm střílet a potom se zastřelil. Chtěl jsem mu pomoct. Zastřelil? Zastřelil se sám, vole, viděl jsem to, jak se namířil do hlavy a zastřelil se. Potom tam přišel SCP-049 a já jsem utekl, nechal jsem tam inženýra na pospas. Utekl jsem jak největší smrad. Ty vole, to je poprvé, co mám husí kůži v SCP. Tady. Kurva, vylíz, ale ty mimo RP, prosím tě, ty jsi takovej se staneš dobrý herec. Za 60 sekund se nahodí generátor. Jo, tak jo. Ten typ za 60 sekund. Držte se 60 sekund, jediný co potřeba, aby se Držte se tam, ještě 60 sekund. 50 sekund, držte se. Já jsi tady blázně. Uklidněte ho. 40 sekund. Nehybej se! Kdo seš? Klidu, to jsem já. Pomoc pro asisty za chvilku. Já už to nesmím. 30 sekund. Já už to nedám. Máme 30 sekund. 20 sekund, držte se interkom. 20 sekund, aby mohl hledat. 5 sekund, 3, 2, 1, volejte. Interkom, voláme ND jednotku do naší facilitky. Pojďte dovnitř. Je mi líto, musíte být bezpečí, už jsou tady! Zdroj! Držte se, Jsou tady, neznámá jednotka. Ne, nedělej to! Ty rozbiješ ty dveře, tak my jsme mrtví! Ty rozbiješ ty dveře! Jsme zapklí, dobré, klidu, jsme. Nádech, výdech. Vylezte s rukama nad hlavou, jinak to cílíme. Někdo je? Dostanete chyby! Z téhle místnosti. Nejbejte sem, devka, a zazděte světla. Vidíte mě, ale... Zada. Zazděte světla. Dojím záda. Hej, kryjte ten interkom. Dobrý, já jdu. Přibíjte mi na ten interkom, já tam hodím bejt. Jsou to interkom. Hoď na flashbang. Hoď od toho interkomu. Kryjte se dozadu. Dobrý, dám. Běžte. Ještě mám flash na to interkom. Bacha. Hoď na flash. Jdu první. A hodil jsem flash. Jo. Máme jednoho! Kurva! Granát, hoďte. Nelezte přede mě, Jak ty byl? Já nic nevidím. Dobrý, už vidím. Nechte nás být, prosím! Vyhoďte mi kokot, Nechte nás, prosím, my chceme žít! Dostanete mi smrti! Adrenalin, píchám si! Stali mě, kurva! Bolí! Prosím, já chci jenom přežít! Chci se mnou! Kurva! Nemám si leky! Rychle honem! Nemám nic! Pojďte, spíjte! Já krvácím! Do posledního duše! Bojujem! Do poslední duše! Do posledních nábojů! Budem střílet! Držte si kulku pro sebe jednu! Já jdu rozkrást! Vteřinku! Jdeme! Ty vole, my jsme jich tolik pobili, kámo, jsme nejde. Oni jsou tak špatní. Berte granáty, berte ty My jsme je zabili všechny? Se obazuju. Beru si obazování. Všechny jsme postříleli! Dobrý. Ale furt to krvácí. Padáme odsud. Já mám furt píči nohu, vole. Pojď! Redfalde, já tě vemu. Kurva, ty musíš přežít. Pojď! Lomrame chytá, já jsem se mluvil s tím medkidem, co oni měli. Pojď, lomrame tá. Pánové, vidíte, pojď! Co? Ty vole, co to je, kurva? Jsme to dokázali! My jsme to... Jejich píčovina. Do píče, kamaráde. My jsme přežili! My budeme žít, hoši! My budeme žít! Ty píčo, to máme přežili. Když tak hlavy dolů ještě, jo? Ještě nejsme venku. Hlavy dolů. To bolí. Já jsem dole.
Pojď. Dostal jsem, ale... Ty to děláš, nemůžeš vykrvácet. Dávej pozor, kdyby si tam někoho viděl, tak řekni. Levá. OK. Běžte. Tvoje Redfielde. Pičo, musíš to dát. To jsou naši. Modrá, prosím, nestřílejte. Já tu zbraň neunesu. Dej mi to. Vem to, podle zla. Já jsem nejzdravější tady od vás, vole. Já musím zhodit heavy vestu. Pojď, jdeme. Ne, to tady, to už nepotřebuješ. On mě ramena do piči. Modrá! Gardi jsme, prosím, nestřílejte, prosím! Redfielde, bude to v pohodě, ty to dáš! Dáš to, pojď, jdeme. Já ti to ještě jednou vole, zavážu, kurva. Vem si to. Ale my jsme to přežili, všichni to přežili oší. Potřebujete adrenalin někdo. Vem si prášky proti bolesti. Potřebuji metky. Dejte mi prášky někdo proti bolesti, prosím. Teď já potřebuji. Vem si. Hoši, jsme ti nejlepší. Pamatuj si. Proto nás nadace vybrala. Já si pamatuju, jak vy, seržanti a kapitáni jak jste si se mě dělali prdel. Jsem rád, že... Dělali jsme si tebe prdel, ale ty si nás zachránil. Všichni jsme bojovali jak do konce a přežili jsme to. Bez nás, ne, fakt, kdyby jsme dostali při sobě, tak jsme všichni mrtví. Kurva, to bylo dobrý RPčko. Kámo, absolut vylízal. Miluju. Nejlepší RPčko. Absolut kámo, tohle je RPčko, které zažiješ fakt jenom jednou za život, kámo. Tohle bylo fakt dobré. 10, kámo. Absolut vylízal, kámo. Absolut vylízal. Ne, já si vždycky zvylízal a dělám prdel, ne, že neumí RPit, kámo, ale teďka fakt jakože dobře, no, ty vole, teďka fakt. Ale to reálně, vylízal to umí RPit, tak si s ním děláme prdel. Němec, kámo, kdybys viděl, jak to tam dělal u toho Intercomu, jak tam hrál jak pičo herec, kámo, v akčním filmu, ale že reálně. Fakt ty vole, ale ne kamo, jak jsme vás tam nechali, jak jste zavolali ty MTFka, kamo, to bylo no však jo, však tam v té chvíli, on to úplně nahrál, ty pičo. Pojď, Redfielde, pojď, jdeme, Redfield, pojď, jdeme. Kapitáne. Hej hoši, platím vám pivo! Já nastupuju první. A co já? Ne, já tady nechci se stát! Ne! Nejlepší RP v mém životě, kámo. Absolutní cinematografie! Absolutní vylízal. No právě, že my jsme právě ono, my jsme neskapali, my jsme přežili, kámo. To je ono. Kámo, to je reálně podlouhý. Proč jste nezachránili vědce?